A text je takový lehce zvláštní. Vyskytuje se tam slovo šuka, ale opravdu tam nic nehledá, ale opravdu... Ruchať. Ruchať, jo. Tak, tak to tam je. Jsme to písničko nemohli jistý čas, nebo vždycky to způsobí jako... Vyvolá to emoce. Prostě se v Čechách řekne jako... Šuka. No ale prostě to do té písničky patří, jako je to tak? Je to vlastně, tak to tam je. Co to je, jako šel domů, nevěřil jsem tomu, asi si někam vyšla, z Hare Krishna, z Hare Rama, aspoň nešla sama. Upadla mi ruka, našla si kluka, teď s ním šuká někde v lukách a mě bolí hlava, když si plavá, je teď hnědá. Holt je země děda, jako malý jsem měl blonďaté vlasy, maminka mi je vyškubala. A tak spocený valím se na zemi, jsem bez do mekáče, na lahváče a já to kaši šlám, věřím fejšlám, věřím všemu, i když nevím čemu. A vypadly mi slova. A tady většinou dělám, že mi vypadnou slova a je to velká taškařice. To jsme s tím spletli. Dvě poroty na dvou soutěžích. Na jedné soutěži mi dokonce začala porota nahazovat text. A já jim říkám, ale já vím, co tam je, to prostě tak má být, tak pšt, potichu. Thank you.
zaspívat, jestli chceme. Text není složitý, je to.